Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videjka. Dneska jsem se rozhodla vám teda natočit dle vašeho přání, co je potřeba teda zařídit všechno před porodem. Já doufám, že teda na všechno na nic nezapomenu, nebo alespoň já nic víc zařizovat teda nebudu, co se týká nějakých těch úřadů a tak podobně. Samozřejmě teďka nemyslím nějakou postýlku doma, výbavičku pro miminko a tak podobně, myslím opravdu takové ty úřady a co je potřeba prostě na co je potřeba myslet. Takže na to bych se chtěla teďka zaměřit do Doufám, že vám teda vůbec na nic nezapomenu. Takže, kdyby náhodou zapomněla, určitě mi napište, abych o tom věděla, teda i já. Tak, budu tady se zase koukat do deníčku. Mám to tady všechno napsané, takže jenom abych na něco nezapomněla. První věc je, že vlastně někdy v tom, já nevím, prvním, druhým měsíci, samozřejmě všechno záleží na vaší doktorce, dostanete těhotenskou průkazku. Já samozřejmě nevím, jaké těhotenské průkazky máte, ale já jsem také dostala těhotenskou průkazku, ve které mám dokonce tři okínka, ve které mám, že musím dostat razítko od dětského lékaře pro děti a dorost, musím tam dát razítko mého praktického lékaře a musím tam dát razítko ze stomatologie. Zubař je určitě první věc, která je potřeba během celých těch devíti měsíců za, měsíců zařídit. Někteří říkají jeden zubář, jedna prohlídka, nebo někteří říkají třeba dvě prohlídky. V našem případě se jedná teda o jednu prohlídku, už tomu zubaři prostě nepůjdeme teďka. Dala mi tam rovnou a razítko, že je všechno prostě v pořádku, zuby mám v pořádku, nemám s nimi žádný problém. Takže to byla první věc, co jsem vlastně zařizovala. Druhá věc je zajistit si praktického lékaře. Pokud uh, máte už nějaké starší dítko, určitě stačí zavolat vašemu praktickému lékaři od uh, dětí, zeptat se, jestli by vám vzal i to další dítko. Já jsem to vlastně takhle udělala, zeptala jsem se prostě Lukáškové paní doktorky, jestli by mě vzala i dvojčátka. Rovnou jsem se jí teda i ptala, jak je to po porodu, protože teďka v době tady té covidové uh, je to zase trošičku jinak, než jsem to mívala s Lukáškem, protože když se Luky vrátil z porodnice, tak já jsem hnedka volala praktické doktorce. Tenkrát mě praktická doktorka přijela až domů normálně až s dneskou váhou, ze vším doma si ho změřila, zvážila, podívala se na něho a pak už jsme se vlastně domlouvali dál. Teďka mě paní doktorka řekla, že kvůli tady té covidové době uh, bohužel jako domů nechodí, že uvidí, jak se to tady všechno rozvine, ale že uh, vždycky si ty maminky takhle objednává uh, na dobu, kdy už prostě ty ordinace má vyčištěné, vydezinfikované a teprve pak tam pouští tady ty maminky s tady s těma miminečkama čerstvě propuštěnýma z porodnice. Takže to určitě je taky taková věc zeptat se lékařky, jak to probíhá těsně po porodu. Samozřejmě pokud máte vaše první dítko, Určitě je to taková věc, na kterou se určitě zaměřte. Na nějaké recenze od spokojených zákazníků nebo nespokojených zákazníků. Opravdu každý lékař je jiný, každý mu sedne někdo jiný, takže určitě i na to se zaměřte právě na dětského lékaře. A každopádně potřebujete samozřejmě i razítko, abyste tam měli nějaký telefon, abyste mu případně pak mohli zavolat. Takže to je druhé razítko, které jsem potřebovala do těch průkazky. No a třetí razítko bylo navštěva praktického lékaře. Já osobně uh, jsem u, u praktického lékaře nebyla, ani nepamatuju. Takže o důvod víc tam mít. Ona samozřejmě, uh, doktorka, mě teda poslala na EKG, aby zkontrolovala, jestli mám teda srdíčko v pořádku, a poslala mě na odběr krve tím, že jsem tam dlouho nebyla, tak aby prostě zkontrolovali i krev. A razítko teda do těhotenské průkazky zatím ještě nemám od praktického lékaře. Jsme spolu domluveni na nějakém termínu, takže se tam potom zastavím pro to třetí razítko. Co se teda týká těhotenské průkazky, další věc je uh, trvalý pobyt. Určitě je potřeba myslet i na tohle. Uh, samozřejmě, trvalý pobyt uh, dostává vaše dítě stejné jako má matka. Takže určitě, pokud má matka trvalý pobyt, uh, prostě někde jinde, vy byste chtěli, aby děti měly trvalý pobyt zase někde jinde. Určitě na to uh, myslete, samozřejmě potom je možnost to nějakým způsobem změnit, pokud máte uh, trvalý pobyt na magistrátu a tak podobně. Každopádně jeho mám prostě tady doma, mám tady. Na Nahlášený ho vlastně i Lukáška kvůli školce, protože jinak by mě ho tady v Plzni prostě do školky nikam nevzali. A, takže se musela nahlásit semka i Lukáška, ale samozřejmě tady budou mít nahlášený trvalý pobyt i, i dvojčata. Takže to je samozřejmě takhle další věc. Další věc je, podívejte se na vaši pojišťovnu. Za prvé kvůli tomu, že pojišťovny nabízí různé ne výplaty, ale prostě nějaké ty programy, ať už teda pro čerstvě narozená miminka nebo nedonošená miminka, pro miminka celkově, když jsou malinká, nebo pro maminky právě v těhotenství. Vím, že třeba naše pojišťovna proplácí nějaké ty kojící potřeby, nějaké ty monitory dechu a tak podobně, takže pokud kupujete něco nového, je potřeba k tomu mít samozřejmě účtenku a tak podobně. Takže určitě to je první věc, na kterou se u pojišťovny zaměřte. A další věc je uh, zjistit si, jak se přihlašuje dítě k pojišťovně, protože vlastně 8 dní po porodu je potřeba nejpozději nahlásit na pojišťovnu a to dítě vlastně k té pojišťovně přihlásit. Dítě se vlastně hlásí ke stejné pojišťovně, jakou má matka, takže když já mám 111, tak všechny naše nebo děti, které se mi teďka narodí, budou taky pod tou 111. Je potřeba samozřejmě ta potom hlásit rodný list, je možný, že ten rodný list ještě do 8 dnů mít nebudete, takže určitě pak stačí jenom zavolat na pojišťovnu, že prostě rodný list ještě nemáte, oni vám ve většině případů prostě řeknou, jo, v pohodě, jakmile ho budete mít, určitě nám to dejte prostě co nejdřív, a to dítě prostě máte v té pojišťovně uh, nahlášené. Stejné je potřeba komunikovat s pojišťovnou v případě, že jste uh, na neschopence v těhotenství, pak nastupujete na nějakou materskou rodičák, je potřeba to tam nějakým způsobem uh, hlásit na tu pojišťovnu, pokud přecházíte materské na rodičák, tak mám takový pocit, že to musí, nebo je dobré na to pojišťovnu zavolat, protože jsem to řešila ještě za Lukáška, že mě přišlo nějaké vyučtování, že musím doplatit nějaký poplatek pojišťovně a já na to koukala tenkrát. Říkám, jak když jsem byla na rodičáku, pak jsem dokonce nastupovala ještě do práce. No a byl tam prostě nějaká mezera, o které mi vlastně na pojišťovně nevěděli, ale já jsem normálně odváděla zdravotní i sociální. No a musela jsem to potom stále dlouze řešit přímo na pojišťovně. Takže určitě v případě tady jakého toho přechodu z nemocenské na mateřskou, mateřské na rodičák, určitě si zjistěte, kdy je potřeba to hlásit na té pojišťovně. Já tam budu určitě volat, jakmile budu přecházet z mateřské na rodičák a je prostě na té pojišťovně věděli, že prostě jakoby by ukonču zaměstnání a nastupu na rodičovský příspěvek. Další, co je potřeba uh, zajistit, je, pokud nejste vzití uh, s manželem, tak je potřeba zajistit nějaké to určení odcovství. Pokud jste vzítí, tak samozřejmě stačí do porodnice pak sebou vzít jenom oddací list. De facto tam už to všechno je na matce, která tam s tou paní sociální pracovnicí vyřídí papíry. Pokud nejste vzítí, tak jako já se svým partnerem, tak je potřeba vyřídit přímo na matrice nějaké ty papíry jako určení odcovství a jména dítěte. S Lukáškem jsem to měla jednoduchý, to jsme přišli pro normálně na matriku, dali jsme tam vlastně naše rodné listy, naše občanky a já jsem dala těhotenskou průkazku a řekli jsme prostě jména pro holku, jméno pro kluka a oni nám prostě udělali takový velký papír, že se bude jmenovat prostě Lukáš nebo Alena a příjmení vlastně po otci, takže to nám všechno napsali na jeden papír a ten papír jsem vlastně brala sebou do porodnice. Teďka v případě těch dvojčátek, pokud mě dočekáte dvojčátka, hnedka vám řeknu, jak to probíhá s dvojčátky, de facto je to úplně stejný. Musíte se oba dva s partnerem dostavit na matriku. U nás v Plzni je to na sadech 35. v takovém tom tuším žlutém velkém baráku a vedle synagogy. A uh, tam se vlastně dostavíte oba dva. Oba dva musíte donést občanky, oba dva musíte donést svoje rodné listy. Uh, vy musíte, vy jako žena, musíte donést těhotenskou průkazku. No a uh, tam se vlastně shodnete na tom, že teda příjmení bude, já, já jsem chtěla, aby příjmení bylo teda po partnerovi, takže partner musel dát ten souhlas, že děti se budou jmenovat tak a tak. V případě těch dvojčátek nám vyjeli dva papíry, protože na každé dítě to musí být zvlášť, takže mám na každém papíru prostě napsaný, že partner souhlasí a že mi k tomu prostě dává souhlas, že ty děti se můžou jmenovat po něm. Pak jsme k tomu dostali asi nějaký tři stránkový z obou stran popsaný, takže de facto šest stránek papíru, který má nás poslali na chodbu, že to nám všechno vyplní a pak se nás zavolají znovu. V těch papírech bylo tady napsané takovéto povídání, že chlap um, si musí uvědomit, že uh, v případě, že je žena těhotná, že má povinnost živit i tu uh, matku, uh, že musí živit i ty děti, že samozřejmě v případě, že je, uh, je neživý, tak pak se může táhnout k soudu a takový věci. Takže to všechno tam bylo prostě vypsané, na co vlastně má žena právo, na co má právo i ten muž a tak tak podobně. A jaké jsou teda jejich povinnosti i toho muže vůči té ženě, která je prostě na té materské. No a pak si nás vlastně zavolali znovu, No a na nám paní řekla, že v případě dvojčátek se nás nebude ptat ani na jména, protože ve většině případů u těch dvojčátek, kdy se ty děti narodily, tak oni sice ty ženy nahlásily dvě klučičí a dvě holčičí jména na matrice, ale když ty děti pak uviděli, tak si je chtěli úplně přejmenovat jinak, protože ten byl podobný na babičku, ten na dědečka, no a ti se jmenovali úplně jinak, než měli napsaný prostě v těch papírech. Tak prostě se matrika rozhodla, že prostě tohle vůbec řešit nebude nějaké jména, takže mě dali ještě k k tomu papíru, co jsem měla, že prostě děti se jmenují po partnerovi, tak jsem dostala další papír, který jsem si teda tady vyplnila, partner mi to teda podepsal. No a já už v porodnici tam vlastně jenom doplním ty jména. Samozřejmě, když to bude holčička, tak máme rozhodnutý dvě jména, když máme chlapečky, a tak mám taky dvě jména, samozřejmě podle toho, co to bude. Podle toho to pak napíšu do těch papírů. Na každé dítě se to vypisuje zvlášť, takže já do porodnice tady táhnu prostě čtyři papíry, takže jenom abyste o tom věděli. Samozřejmě teda do porodnice si budu brát i rodný list, uh, úplně si nesemysl, jestli je potřeba, ale radši si ho tam pro jistotu vezmu. Samozřejmě těhotenskou průkazku, tu nosíme u sebe, kartičku pojišťovny a občanku, takže to jsou takové nejzákladnější věci, které si myslím, že bychom teďka měli nosit u sebe a my to hlavně i v té porodnici. Takže určitě takhle je to právě to určení odcoství, Není to nic těžkého, stačí, prosím, když tam dostavíte oba dva, budete mít ty rodné listy, občanky a uh, tu těhotenskou průkazku nic víc už než... A samozřejmě, pokud čekáte jedno dítě, tak vědět teda jména pro holčičku a pro chlapečka. No a v neposlední řadě je teda mateřská dovolená. Uh, je rozdíl teda mezi mateřskou dovolenou, rodičovským příspěvkem a rodičovskou dovolenou. Mému partnerovi jsem to vysvětlovala asi čtvrt hodiny a nepochopil to. Tak doufám, že vy ženy, co se na mě koukáte, to aspoň pochopíte. Uh, já to tady mám trošku vypsaný. Hned se tady na to podívám, kde to mám tady vypsaný. Snažila jsem se to teda najít tak nějak úplně co nejstručněji, ale budu to teda brát hlavně na sebe, jakože jsem zaměstnankyně a jsem zaměstnaná déle jak dva roky. Uh, úplně jak to mají o jak to mají prostě vy, co jste třeba na DPč nebo jste na neschopence a tak podobně, je to zase úplně jiný. Určitě, kdybyste se chtěli na něco zeptat, uh, já jsem přímo i stahovala, z internetu platila jsem si nějaký, nějaký e-book od jedné paní, takže když tak bych vám poslala odkaz, abyste si ho mohli koupit taky, od, která tam vám měla celkem hezky sepsaný a teďka vám to zkusím teda nějakým způsobem říct. Týká té materské dovolené. Na tu a, maminka nastupuje 6 až 8 týdnů před termínem porodu. A, samozřejmě ti 6 až 8 týdnů si určuje ona sama, to nezáleží na ginekologovi, to prostě záleží na té mamince. A, samozřejmě je to úplně jednoduché pro mě, tím, že jsem zaměstnanec, tak mě vlastně ginekoložka vyplní a klasický papír pro sociálku, kde já vlastně doplním a zbytek vlastně posílám svému zaměstnanec Navateli. takže úplně klasický, jak jsme zvyklí z nějakého očer na děti a tak podobně. Je to teda materská dovolená neboli peněžitá pomoc v materství, tak se to jmenuje teda oficiálně, nebo to najdete třeba i jako PPM, zkratku a tak podobně. Je to teda období volna, ať už teda před porodem, tak vlastně zbytek se dobírá po porodu. Na jedno dítě je to teda 28 týdnů, jak už teda před porodem po porodu, takže když máte 6 až 8 týdnů před porodem, tak zbytek se vlastně pobírá po porodu. Pro dvě a více dětí je to teda 37 týdnů. A samozřejmě v případě, že už máte rodné listy, tak je potřeba je poslat přímo na sociálku, aby vám teda nepočítali 28 týdnů, ale počítali vám 37 týdnů té mateřské. Takže je potom potřeba se na, to i na tohle právě nezapomenout. Další je, že se to teda řeší přes zaměstnavatele, pokud jste samozřejmě zaměstnaná. Uh, vyplácí to teda okresní zpráva sociálního zabezpečení, neboli klasická sociálka, je to klasická taková ta pomoc, um, tam, kde vám vlastně vyplácí i neschopenku, tak vám vyplácí vlastně i tady tohle. V této době se, v době, kdy pobíráte mateřskou dovolenou, tak se nesmí pracovat, nebo nesmíte vykonávat práci jakoby na stejnou pracovní smlouvu, jakou vykonáváte. Samozřejmě vás může zaměstnovatel na nějakou brigádu, pokud pracujete z domu a tak podobně. Každopádně myslím, že měsíc před termínem porodu už uh, se myslím, že ty ženy moc nepracují, spíše už je to takové to odpočinkové uh, a tak podobně. Uh, úplně se nedu představit, že bych ještě v osmém týdnu třeba seděla za kasou a jezdila tam s mlíkama po pásu, úplně se to nedovedu představit. Každopádně pokud někdo ještě v tomhle byl klobouk dolů, já už bych si to prostě nepředstavila. Každopádně jako takhle pracovat teoreticky můžete, ale musíte mít nějakou prostě jinou smlouvu na nějaký jiný druh práce teda. Uh, jak jsem říkala, papír uh, na tu mateřskou nám dávají na ginekologii, uh, tam se potom samozřejmě vyplňuje klasicky, něco vyplní uh, doktorka, něco vyplníme my, něco vyplní uh, za, v mém případě teda zaměstnavatel. Jak se to vypočítá, je to teda 70% redukovaného denního vyměřovacího základu za kalendářní den, uh, takže takhle se to vypočítá, je to klasicky prostě 70% z našeho výdělku. Uh, v případě teda osoba, čo, tady mám napsaný, že, uh, musí teda do, aby, aby tuhle peněžitou pomoc v materství dostalo člověk, který je na Osovo, tak musí dobrovolně odvádět uh, nemocenské pojištění. A samozřejmě se teda všechno vyřizuje sám. Uh, co se týká teda ještě toho, že já jsem říkala, že, že jsem zaměstnaná a jsem zaměstnaná déle jak dva roky. Je potřeba, aby i v případě toho Osovoče jste odváděli minimálně 270 kalendářních dnů. Uh, tuším, že jsem tam viděla někdy, že to je 9 měsíců, tak se mi to určitě nechce počítat. Uh, tak je potřeba, abyste odváděli právě to uh, nemocenské pojištění. Takže určitě z toho hlídat, pokud právě uh, jste zjistili, že jste těhotní a jste na osovači, určitě začít platit, pokud neplatíte. Samozřejmě pokud o, střídáte zaměstnání, pokud o, vás třeba vyhodili z práce, je to tam prostě složitý, opět je to potřeba nějakým způsobem si prostě pozjišťovat sám. Já úplně nevím, já jsem u zaměstnavatele. A, tak, Uh, pokud samozřejmě uh, nemáš nárok, si třeba studující uh, maminka, která uh, teďka otěhotněla, takže nepracovala ty uh, dva roky nebo těch 270 kalendářních dnů, uh, tak vlastně hnedka po porodu, vlastně před porodem nedostáváte vůbec nic, no a po porodu uh, vlastně dostáváte hnedka rodičovský příspěvek, který teda vyřizuje úřad práce v tom vašem daném městě. Ale k tomu se dostanu buď teda na konci tohoto videa nebo v nějakém dalším videjku. No a o, jak jsem říkala, maminky teda vícerčat, musí po narození přímo na tu sociálku poslat rodné listy dětí, aby právě se na té sociálce dozvěděli, že se narodilo teda více jak jedno dítě a aby se teda ta materská kdyby prodloužila z těch 28 týdnů na těch 37 týdnů. A vlastně potom po té materské, materské dovolené se nastupuje na rodičovský příspěvek, ten teda vyplácí úřad práce v tom daném městě. Uh, ještě jsem chtěla říct, že, a co jsem třeba ani nevěděla, že máte právo i na čerpání řádné dovolené od vašeho zaměstnavatele. A je to teda v době, je to potřeba vyřídit zhruba nějaký, já nevím, měsíc před koncem materské dovolené, je potřeba zavolat vašemu zaměstnavateli, jestli vám vznikl nějaký nárok na, na dovolenou, na řádnou dovolenou. Pozor, pokud čerpáte právě tu materskou dovolenou, což je úplně super, tak vy vlastně máte na tu řádnou dovolenou normálně nárok jo, protože vlastně to máte placený přes zaměstnavatele, takže vám normálně tam naskakuje i ta dovolená. Takže pokud to máte třeba přelom měsíce, tak vy vlastně máte právo čerpat jak dovolenou z minulého roku, tak i vlastně tu letošní což je úplně bombastický. Uh, takže určitě je potřeba zavolat tomu zaměstnavateli, uh, domluvit se s ním, že byste chtěla ještě dočerpat uh, řádnou dovolenou. Dovolenou od zaměstnavatele můžete normálně vyčerpat i v době, kdy vlastně pobíráte rodičovský příspěvek. Takže můžete čerpat řádnou dovolenou od zaměstnavatele a zároveň pobírat vlastně i rodičovský příspěvek od úřadu práce. Na to je klasicky, na to máme nárok úplně všichni a na jedno dítě je to tuším 300 tisíc, na vícerčata je to 450 tisíc. Rozkládá se to do nějakých těch dvou, tři a čtyř let, tam potom samozřejmě záleží zase na dalších okolnostech. Pozor akorát, uh... Za prvé je potřeba, aby to byla vaše iniciativa ohledně té dovolené. Zaměstnavatel, to jsou jeho peníze, takže on vás určitě nebude urgovat, máte tady ještě dovolenou, pojďte si ji vyčerpat, to vám určitě zaměstnavatel říkat nebude, takže určitě tam musí být iniciativa z vaší strany. A pozor, v tomhle období, kdy čerpáte řádnou dovolenou, má zaměstnavatel právo vás ze zaměstnání vyhodit. Samozřejmě e, musí k tomu mít nějaký pádný důvod, jako třeba nadbytek zaměstnanců, nebo krachující firma, nebo e, prostě k tomu musí mít nějaký pádný důvod vás prostě vyhodit, tak jenom abyste o tom věděli. No a co se teda týká toho rodičovského příspěvku, vám vlastně po těch 28 týdnech nebo 37 týdnech, samozřejmě zda máte jedno nebo více dětí, tak máte vlastně potom nárok na rodičovský příspěvek. Tady potom máte rodičovskou dovolenou a rodičovský příspěvek. Rodičovská dovolená je do tří let vašeho uh, dítěte. No, a o, to se jenom hlásí vlastně u zaměstnavatele a, a ten vám vlastně de facto drží místo po dobu těch tří let. Samozřejmě potom můžete na domluvě s zaměstnavatelem, když si pobíráte do čtyř let věku dítěte a tak podobně, zda vám to místo tam bude držet a tak podobně. No a o, samozřejmě potom můžete čerpat nějaké třeba požádat o neplacené volno od zaměstnavatele, když chcete být prostě s dítětem doma až právě do těch čtyř let věku. No a pak se vlastně pobírá ten rodičovský příspěvek, ten se vlastně pobírá, jakmile skončíte tu materskou dovolenou, vyplácí to teda úřad práce, a nebo na něho nastupujete hned, když nepobíráte materskou, takže hnedka po porodu nastupujete rovnou na rodičovský příspěvek. Ten, jak jsem říkala, vyřizuje úřad práce, musíte si zajít nebo na internetu stáhnout potřebné dokumenty, a donést to tam nebo poslat datovou schránku a tak podobně a vyřídit si právě tento rodičovský příspěvek. pokud pobíráte materskou, tak doporučuju, nebo doporučuje se zhruba dva měsíce před koncem materské začít ten rodičák řešit, aby potom třeba neměli měsíc výpadek příjmu. Takže takhle určitě dopředu potřeba začít řešit. Jinak, co tady mám napsaný rodičovský příspěvek, je teda dávka sociální podpory. Samozřejmě není to jenom rodiča, rodičovský příspěvek, můžete pobírat i příspěvek na děti, na bydlení, hmotné nouzy, uh, já nevím, co všechno. Já teda na ní z tohohle nárok kvůli relativně údajně vysokému partnerovému příjmu. A tohle pobírat vůbec nemůžu, ani porodné a tak podobně. Samozřejmě pokud máte nízké příjmy, tak určitě i o tohle si můžete právě na sociálce zažádat. No a má na to nárok teda úplně každá rodina, bez hledu na to, zda jste pracovali, jste osvočov, jste studující a tak podobně, máte nárok na to opravdu úplně každý. No a při tom rodičovském příspěvku můžete normálně pracovat. Jo, při jednom dítěti teda pobíráte 300 tisíc, při více je to 450 tisíc. Můžete si to nastavit samozřejmě, jak dlouho chcete. Já si to budu zařizovat jakoby do září nebo do konce srpna, aby děti měly prostě tři roky a to dotáhnout zbytek v tom roce do toho srpna, aby v září, jakmile budou mít ty tři roky, mohly nastoupit normálně do školky. No a... Uh... Já jsem asi řekla všechno, co jsem tady měla napsat. <laughs> Takže určitě takhle. Uh, možná, že semka potom dám, uh, jakmile to budu zařizovat potom po porodu, i jak jsem to vyřizovala já. Já to asi budu vyřizovat přímo osobně, protože ono, uh, tam potom jsou nějaké další výhody, že to třeba můžete čerpat na partnerů příjem. Pokud chcete uh, ten rodičák mít v nějaké výšiči, uh, výši a tak podobně. Takže pokud budu i já něco takového řešit, určitě vám z toho udělám pak nějaké video. Každou páně rodičovský příspěvek ani rodičovskou dovolenou teďka řešit nebudu. Jediné, co budu, tak samozřejmě budu do práce volat, oni o tom teda takhle ví, ale budu se s nimi právě domlouvat, že tehdy a tehdy budu nastupovat na materskou dovolenou, budu jim tam vlastně posílat ten papír o tom, vlastně, kdy nastupuji, a v mém případě tím, že čekám dvojčátka, tak budu nastupovat asi už těch 8 týdnů před uh, termínem porodu, takže mě to čeká někdy prostě v půlce, března, uh, v půlce června, kdy už budu nastupovat vlastně na mateřskou. No a, a samozřejmě, co budu dalšího vyřizovat, vám určitě dám vědět. Ale myslím, že to jsou takové ty nejdůležitější věci, co je potřeba zařídit samozřejmě před tím porodem. Samozřejmě po porodu jsou tam taky nějaké věci, samozřejmě třeba vyřídit rodný list těch dětí. V našem případě třeba, co se týká vyzvednutí rodného listu, tak my jsme vlastně do papíru vyplnili, že to chceme poslat poštou. Takže předpokládám, že nám to pošlo normálně do vlastních rukou doporučeně a že nám ty rodné listy přijdou domů. Takže samozřejmě i takováhle možnost třeba tady u nás v Plzni je, my jsme je třeba v Brně neměli. Takže určitě je potřeba i získy teďka ve vašem městě máte. No a samozřejmě je potřeba potom i po porodu myslet na nějaké zaplacení třeba komunálního odpadu. Je potřeba to samozřejmě nahlásit zaměstnavateli, poslat i zaměstnavateli rodné listy dětí, přihlásit se k daní. Jo, uh, my třeba Lukáška musím pobírat daně na sebe, ale děcka už budou moc být napsány na partnera, takže partner si bude děti přiznávat právě uh, na daních, uh, takže zase ty rodné listy musí donést do práce, oni si je tam okopírují a vyplní tam prostě uh, růžovku, papír, prostě, že pobírá daň uh, na děti a tak podobně. Takže určitě i tohle, jakým způsobem vám potom udělám ještě nějaké videjko, co budu právě řešit po porodu. Tak, doufám, že jsem teda všechno takhle vysvětlila, všechno, co jsem tady měla napsaným. Doufám, že jsem vám dala nějakým způsobem teda echo, abyste věděli, co teda zařídit. No a takhle je to teda pro dnešek ode mě všechno. No a kdyby samozřejmě měli jakékoliv otázky, nebo jestli jsem tady řekla něco špatně, určitě mi napište do popisku, ráda si něco přiučím, něčemu poučím, nebo případně něco opravím nebo odpovím na vaše otázky. Tak já vám teda děkuju a ahoj.